Paní doktorka Romana Vančurová je naším dnešním hostem v Sama doma. Ptát se jí můžete na roztroušenou sklerózu a na všechno, co s ní souvisí, a ptát se teď budeme i my. A sice na léčbu roztroušené sklerózy. Já jsem se doslechla, protože sama tedy netrpím touto chorobou, tak doslechla, že se používá i marihuana na léčbu. Je to tak? Řekla bych, že marihuana je ale vyhrazená jenom pro pacienty, kteří mají již výrazné postižení a pro které není dostupná nějaká jiná účinnější léčba. Nicméně je pravda, že ze zkušenosti i z literatury vím, že na jisté věci skutečně pomáhá. Je to především na takové stažení svalů, spasticita se tomu říká, na močové problémy a na bolesti. Paní doktorko, my jsme už zmínili, že včasná diagnóza je zásadní, že vlastně po té první atace, pokud se opravdu už podaří udělat diagnózu, tak jste schopni začít pacienty léčit, takže ta nemoc u nich ani nemusí vlastně propuknout. Jaké možnosti léků máme v dnešní době k dispozici? Tak tu léčbu můžeme rozdělit na dvě skupiny. Jednak je to léčba té ataky, kdy vzplane ten autoimunitní zánět a je potřeba brutálně ho zastavit, aby to zastavilo se to postižení. Na to se podávají kortikoidy, což jsou hormony nadledvinek ve vysoké dávce, v takové kůře infuzní, ale kromě toho probíhá celoživotní téměř jaksi léčba každodenní. A na to se teď používá takzvaná biologická léčba, která zase má dvě úrovně. Začíná se vždycky tou první úrovní, ta se dává jednak u toho klinicky izolovaného syndromu, anebo pacientům, kteří mají už roztroušenou sklerózu, teda už měli 2 ataky, pakliže ta nemoc u nich probíhá poměrně rychle. To znamená, že mají 2 ataky do roka, alespoň, nebo 3 do 2 let. Tak ty jsou indikováni k tomu, aby jim pojišťovna plně hradila tuto léčbu biologickou té první linie. Je to chemicky interferon beta a glatiramir acetát. Kolik stojí tato léčba? No, ta léčba stojí tak 20-25 tisíc měsíčně a ti pacienti si sami píchají doma. Buď to každý den, nebo obden, nebo jednou týdně, buď do svalu, nebo podkožně, to je podle preparátu různé. A hradí to pojišťovna? To hradí plně pojišťovna. Pakliže splní ty kritéria, což je hlavně teda prokázaná diagnóza a 2 ataky do roka. A pakliže na této léčbě pacienti mají zase znovu 2 ataky do roka, to znamená, že jim prostě nestačí, tak se přechází na tu vyšší linii a to už jsou teda velmi účinné léky, které jednak zmenšují počet atak, zpomalují progresi té invalidity a i zmenšují narůstání těch lézí na magnetické rezonanci. Ovšem přináší to sebou zase některá rizika, čímž je ta léčba méně bezpečná než té první linie, která už je mnohaletá. Od roku 87 se používá a je ověřená, že je poměrně bezpečná, tak té druhé linie, když je dobře ale indikovaná, že ten pacient opravdu má těžké ataky a opravdu by zinvalidizoval brzy, tak ta léčba ho opravdu zachrání. Ale zvlášť u té léčby, teda vlastně jedinou monoklonální protilátkou, kterou máme, chemicky je to natalizumab, tak tam je riziko vzniku takového zvláštního zánětu mozku, který je vlastně asi z 22% smrtelný. Ale víme, kterým virem je vyvolaný, zjišťujeme, jestli ten člověk proti tomu viru má protilátky, jestli už se s ním setkal, než ten lék nasadíme, a ještě víme o dalších rizikových faktorech, který ovlivní, že ten zánět pokud možno nevznikne. Pokud je pacient včas diagnostikován, dobře medikován, musí potom dodržovat nějaká pravidla ve svém životě, aby třeba zabránil budoucím atakám? Neměl by se nechat očkovat živými vakcínami, protože to často vyvolá ataku. A jinak by měl žít co nejnormálněji, měl by sportovat, měl by se radovat ze života a tím prostě se zachovat. Jako ty pacienti, když jsou v duševní pohodě, tu nemoc přijmou, že se s ní vyrovnají prostě a neberou to jako úplnou tragédii, protože ona to není zdaleka nejhorší neurologická nemoc. To jenom v těch seriálech se řekne RSK a všichni už říkají, ten už je skoro mrtvej, to vůbec není pravda. Když mám nějaký třeba lékaře na stáži a vidíte pacienti, kteří chodí, tak to vypadají jako vy. To jsou krásný, mladý, pracující, optimistický děvčata. Takže vedou plnohodnotný život. Vedou řada z nich
vede dlouho plnohodnotný život. Já mám na to takové přirovnání. Moje jedna z velmi dobrých kamarádek má RSku a paní doktorka jí doporučila, aby na sebe, aby se vždycky chovala tak, jako kdyby byla těhotná, aby prostě na sebe dávala pozor, aby se vyhybala bacilům, prostě infekčnímu prostředí, nepřetěžovala se fyzicky. Infekce by neměla mít, pokud možno. No. Vyhýbat se infekcím. Když má někdo v rodině infekci, radši spát v jiném pokoji, to je vždycky lepší. Stojí to za to. No. Dobře. Tak paní doktorko, děkujeme a opět se vraťte k počítači, protože tam zcela jistě máte hodně práce. Spouštěčem RS těhotenství nebo dlouhodobé kojení? Tak dříve se říkalo, že pacientky s roztroušenou sklerózou nemají mít děti, protože ono to souvisí s hormonální situací. Je pravda, že třeba ženy mají častěji roztroušenou sklerózu než muži v poměru asi 2:3 a souvisí to teda s těmi hormony, že často nastane ataka třeba po porodu nebo se zhorší roztroušená skleróza v přechodu do klimakteria. Ale ukázalo se právě ve studiích, že statisticky hůř dopadaly ženy, které šly na umělé přerušení těhotenství, než ty, které porodily. V podstatě teďka se povoluje pacientkám, nebo doporučuje mít 2 děti, ale musí to být situace, kdy ta pacientka má dobré zázemí rodinné, aby jí mohli pomoct, kdyby jí nebylo dobře, a musí být nejméně půl roku, raději rok bez ataky, aby ta nemoc byla jako v klidu. A v těhotenství většinou ataky nebývají, protože člověk si produkuje takový zvláštní interferon, který navozuje toleranci k tomu dítěti, takže celková imunitní situace v tom těhotenství je vlastně taková mírumilovná. Takže někdy nastane teda ta ataka po porodu, no nicméně dostane léčbu, může i kojit 3 měsíce, doporučuje se dokonce kojit radši než nekojit, statisticky to dopadá lepší na pozdější počet atak a po těch 3 měsících se vrací na tu původní léčbu. A to už potom kojit nemůže. To už potom kojit nemůže, ne. V těhotenství se ta léčba vysazuje a nasazuje se po skončení kojení. Divačka píše, že má roztroušenou sklerózu a jako doplněk bere vitamin D, ale bylo mi doporučeno užívat na zmírnění právě projevů, hlavně ten Dčkový vitamin. Nicméně ta paní doktorka, ke které divačka chodí, to nedoporučuje a nedává jí ho. Takže co s tím? Tak ať jde k jinému doktorovi. Přikláníte se k tomu, že vitamin D, rozhodně, ano. No, měla by se zjistit ta hladina a podle toho nasadit množství těch kapek, který by brala. Je to prokázaný, že to má účinek. Má nárok na rehabilitaci člověk nemocný s roztroušenou sklerózou? Jak je to s lázněmi? Naše divačka slyšela, že člověk, pokud má ataky, tak nemůže jezdit do lázní. No tak na rehabilitaci samozřejmě má nárok, pakliže má třeba polovinu těla ochrnutou nebo potřebuje nějaké hybné zlepšení. Samozřejmě, co se týče lázní, může jet na křížkové lázně 1 za 2 roky. Musí to být ale člověk, který není inkontinentní, protože to by nemohl jakoby do bazénu. A i kontraindikací je ataka v posledním roce. Musí být prostě rok bez ataky, aby mohl do těch lázní jet, protože tam musí jet v poměrně klidovém stavu, že lázně nejsou nemocnice, ale jako ta péče je plně hrazená každé 2 roky, když je ten pacient tomu má nějaké hybné postižení, něco, co by se dalo zlepšit. Divačka se ptá na očkování. Nedoporučujete tedy žádné očkování? Nyní mě čeká tetanovka a to je živá vakcína. I u té je možný vznik ataky? Tetanová vakcína není živá, to je mrtvá vakcína, to je rozemletý bacil tetanu kultivovaný na bramborových půdách. Zkrátka to je mrtvá vakcína. To je vlastně jediné očkování, které ten pacient mít musí. Ale aby nebyl zbytečně očkován, protože oni říkají za 10 let třeba, ale někdo má ještě po 10 letech ty protilátky dostatečně vysoké. Takže my všem pacientům, kteří takhle dobíhají, že by měli jít na to očkování, tak jim vyšetříme hladinu těch protilátek, to není nějak komplikované z krve. A přesně podle té hladiny určíme, jestli vůbec očkování není potřeba. Třeba jim napíšou, že dalších 5 let jsou v pohodě, nebo že 1 přeočkování, nebo že 3 přeočkování. Prostě u našich pacientů to vyšetřujeme a podle toho to očkujeme a to očkování jinak je nutné, je to smrtelná nemoc, že jo, většinou. A ještě divačka přidává dotaz na své 2 syny a ptá se, jestli tedy oni mohou být očkováni, má 1letého a 12letého a raději tedy nechat očkovat nebo neočkovat. Tak musí nechat očkovat na povinné očkování. Obecně to očkování, myslím, že tam psala nějak proti té žloutence a meningitidě, to jsou živé vakcíny. A jestliže teda ona má RSku, no spíš těm pacientům se to rozhodně nedoporučuje. Jo? Otázka, jestli taky bych u těch dětí byla opatrnější.
Dobře, paní doktorko, Paní doktorko, poprosíme vás losujte. o vylosování jednoho diváka, jednoho lístečku. My zašleme